Vítejte, toto je náš kanál. Tak je to tady. Vy možná nevíte, kdo my jsme. Namyšlený kokoti. Počkej. Poprvý. Ne. Trošku jinak. Ne. Trošku jinak. Vy možná nevíte, kdo my jsme. Pouhý lidi. Jsme selhali. Můžeme možná změnit svět, ale pokud budeme jen dva. Takže teď hledám ten fígl. Teď. Jo, jsme tu. Počkej, teď ještě nech. Možná nějaký ty lajky. Viděli jste nějaký videa z YouTube? Já taky. Počkej, ne, teď počkej, teď to dám na 100%. Rozepni si tu košili, vole. Rozepni si tu košili, ty čuráku. Vidíte tyhle ruce? Ty jsou zlatý. Drž hubu! Dámy a pánové. Jsme dva kluci. Kdo jsme a co jako tady od toho máte očekávat? Dojedeš na vyhlídku? Je nejlepší vyhlídku na téhle planetě. Jo, tak jdem. Je to dobrý jet prostě couvej dozadu. Opatrně, hle. Možná... Veď, Andro. Zdar? Jako... Do volant patří. Neuvěříte nám, kam právě teď jedeme. No určitě, vole, rozsvěť. To je hrozně důležitý. Zdravím vás všechny. To je hrozně důležitý. V sobotu večer tady takhle lítat, ty vole, to není zrovna. Na pivo s rozumem. Brzdi vole, pojedeš nahoru, vole, doufám, že to zvládneš. Tady vole, už tady. Záznamový zařízení. Trošku vibruje, máme totiž jen Lenovo C2, se kterým teďka natáčíme video. Počkej vole, to musím dostat, víš co, ten styl do toho musím, ten ideální. Já ho musím najít, vole. Jak jsme tu? Ale můžete nám dát šanci jenom, protože nemáme moc čas. Strašně pracovně vytížený, protože... Ale pokud budeme jen dva úkoly a máme různé jednání v různých firmách, protože prostě tady ta košile nás furt škrtí, teď jsem si to rozjel, protože už jako jsem ve svém volném čase. Nejradši bych to úplně za sebe strhl. Jinak já jedu jako spolujezdec ve svém autě. Ondra blbec, zpomalení provozu. Zpomalujeme provoz. No, je to tam dobrý, můžeš jet? Jinak máme tady BMW, je to nejnovější v plný výbavě. Dostali jsme 4 minuty, takže teďka rychle musím vám všem říct to, co jsem vám chtěl říct. Jasný. Jsem tu jenom já, Ondra teďka je právě doma. Šel si tam něco vyzvednout, vůbec nevím co, protože mi to nechtěl říct, ale na tom snad nebude záležet. Takže dámy a pánové, teď jsme tu!